Je to tak. Krabička z Resident Evil 3. Přišla mě Jill a konečně to přišlo. Tohle to je jen tak mimochodem můj první unboxing. Doufám, že se vám tohle bude líbit. Doufám, že budete můj tenhle ten provizorní natáčecí systém tolerovat nějak, protože momentálně nemám nic, s čím bych to natočil. A jdeme na to a rovnou to rozdělám. Pomůže nám tady kamarád z minulého objednávky, kterou jste vy bohužel neviděli. Snad teďka konečně využijem, takže jdeme na to. Vypěl jsem úplně ten křes zhruba. Musíte taky brát potaz to, že mám jenom tak nějak takovýhle blbější přístup, takže snad se nějak nezraním při řezání obalu a dopadne to dobře. No. Tak. Krabičku jsme otevřeli. Teď už to nějak jenom rozbalit, aby to bylo kvalitně tak. Taká tato plastová polička. Raccoon Police. Vzpomíte to, ty vole, nějaká stříkačka, ne? Tak, a teďka hlavní poklad. Tak jo, či ho schválně, jestli... No ne, tak ona nakonec opravdu dovalila, ale... Jo, tam je dokonce i ta její pistolka. Takže takhle nějak to... Jo, to vidím tady. Takže to nějak musím vyšpat. Tak polystyren. Dám polystyren, no, ale jako... Ale jako není to špatné, vypadá to celkem dobře. Jako divil jsem se, jsem čekal, že to bude vypadat fakt hůř, až ten její výraz úplně zabij mě, kámo, zabij mě prostě tohle. No ale jako jinak musím říct, že jako celkem v pohodě, jo, já nebudu říkat nic špatného na to. Tak hlavně, ať mě to vydrží, je to PVCčko, takže by to vydržet mělo, ty vole Kanady, ty vole. No. Jak to někam odložíme, tak dáme sem. Tak a teďka ta její pistolka. Matilda, nebo jak se to jmenovalo. Asi položím tady telefon. Jak natáčím to na low budget kvalitu jako svině, protože můj telefon nemá nějak extrémně dobrý zaostření, takže tak no. Tu krabičku můžu asi odvalit někde klíč. Tak, podložka, jo. No. A chill. To bychom se měli někam dát zapíchnout. Ale kam? Mě trošku znepokojuje. Takový pocit, že to je trošičku víc dál od toho, než by... No, tak podařilo se mi tam tu pistolku vrazit, takže jsem to už to vypadá trošičku líp. Takže to jsem potřeboval opravdu hodně zamáčknout. Myslím si, že mě to tam není daný pořádně, takže jako tak, no a teďka, jak to přiděláme na tuhle vzdůrku? To je věc, co mě celkem děsí, protože jakože ona má tu nohu tak jakoby zvláštně danou. Takže nevím, jestli ji mám dát takhle dopředu, což bych asi měl, ale ona by tam šla, ale blbý je, že prostě má tu nohu hrozně krátkou, ne jak je, tak no, budu se vyjadrovat. Vypadá to, že jinak to prostě nemůže být postavený než takhle. Takže to, co s touhle s tou nohou, to je takováhle mezírka nad tímhle levitující, ale co s tím mám prostě dělat? Není to blíž, ledo, že bych ty nohy musel roztáhnout, což nevím, jestli by byl hřích, protože ono je to takový, nevím jestli vachrlatý, ale rozhodně nechci s tím nic udělat, takže jako...
OK. Mám takový pocit, že... Dobře. OK, tak jsem se s tím popral a myslím si, že by to mohlo vypadat už tak nějak líp, protože ono zase stejně moc nedrží, ale tam je takhle. A ty oči, ona tam má takový tečky, on se to úplně odleskuje, čekuj to úplně. Čekuj, on to nezaostřuje vůbec. Takže to nemůžeš čekovat. On je vidět. A ono, jak tam se vidět, ty bleskety vypadá brutálně. No, takže... Za mě to není vůbec špatný. Akorát to jedině můžu doporučit koupit. Možná to, že to se sbírá, tolik moc není. Ale jako určitě dobře se kouknu na nějaký obchody a nějak to najít, no ale tak... OK, no ale... Za ty prachy to docela i stálo. Tak ale já si myslím, že tohle to by mohlo být dnešního videa tak nějak všechno. Pokud se ten obraz není takhle jakože ořízlej, jakoby, že to bylo takhle na vejšku, tak to je s tím, že jsem to já točil mobilem na vejšku a nijak jinak by mě nedržel. Takže předem se omlouvám prostě za kvalitu, ale prostě mám low budget a musíte prostě počítat jakoby s mojí tvorbou zatím, než se to nějak rozroste a budu mít třeba 4K kamery a takhle, ale to moc předbíhám. Myslím si, že na první unboxingový video bych byl rád, kdybyste určitě zanechali nějaký like, jo, pokud můžete okomentovat, klidně se ptejte v komentářích, no a u dalšího videa nebo u dalšího unboxingu s tím čau.